Vítejte u dnešního videa, kde si opět dáme challenge s bráchou. Na tenhle nápad jste mě přivedli vy, ačkoliv na mě to algoritmus TikToku taky vyhodil. Jedná se vlastně o to, že jsme si sem přivezli 6 balónů, teda ono se tomu úplně nedá říkat něčemu balón, ale máme tady malej míček, máme tady gimbal, máme tady tenisák, máme tady balón na americký fotbal, neboli rugby balón, máme tady klasický balón a poslední balón je takový ten gumák, ze kterým si kopete někde na pláži, já nevím. A princip je úplně jednoduchý. Mám tady s sebou kostku. Chtěl jsem koupit tu stejnou velkou plyšovou kostku, jako je právě v těch videích, ale žádnou takovou jsem nikdy nesehnal, takže tady mám klasickou kostku z deskovek. A princip je úplně jednoduchý. My si vlastně střihneme, kdo první z nás začne, a ten, kdo začne, tak bude házet kostkou. A ty balony jsou seřazený od jedničky po šestku, zleva doprava, a cokoliv hodíte za číslo, tak s tím balonem musíte na toho druhého kopat. Kdo dá víc gólů, ten vyhrál. A kdo prohrál, tak je loser. To je úplně jasný. Takže my si teď jdeme střihnout a jdeme na to. Zdár, chábr. Čau. Raz, dva, tři, teď? Jo. Raz, dva, tři, teď. Pole. Začínám. Jo. Ještě musíme vymyslet, kde s tou koskou budeme házet, protože jsme to zkoušeli tady na umělce. A ona, ta koska, jak se říká, čůrá, že to úplně není jasný, co to je. Takže nějak to vymyslíme, aby jsme měli nějaký tvrdší povrch, na čem to budeme házet. Mám tady první pokus. Jednička. Tak co jsi zhodil? Tak jdeme jako jedna. Hodil jsem si jedničku. Jedničku? Hned tady ze strany. Ježíš Maria, počkej, tak to si na tobě smlsnu. Jo, jo. Signál. Kámo, tím nejde kopat, ty vole. Signál. Pokus dva. Čtyřka. Tenisák. Ne. Rugbyový míč, ty vole. Ty vole, mě spadl zrovna ten rugbyovej. Rugby? Rugby, zrovna mi spadl. Tak mám jít za tu síť to chytat, nebo? Do háčka. Do háčka. Ej, ty rukavice byly úplně k ničemu, podle mě, jo? Kopu, jo? Jo. Ty debile! Jo. Kámo. To nebylo špatný. Jdeme na třetí hod. Zase jednička. Zase malý fotbalový balon, to už tady bylo. Vybral jsem si zase jedničku, ale teď to kopnu bodlem, protože to jinak kopnout nejde. Co tam máš? Jedničku zase. Zase jedničku? Počkej. Ruka? Ne? Ty vole. Kámo, ty vole, proč si kopu tím malinkým balonem? Nevím. Čtvrtý pokus. Čtyři. Rugbyovej. Zase rugbyovej, já si mám furt dvám, ale hey, ale ten byl úplně mega nebezpečný, to jestli trefíš bránu, jak to nemám podle mě šanci chytit, jo. Jo. Ty vole! Co jsi udělal? Ty vole, z voleje. Kámo, to bolelo jak kráva, ty vole. Kámo, hlavně to je zase každý slovo vole, ty vole, kámo. Mám tady poslední hod. Tři. Tenisák. Tak tomu štěstí nemám. Poslední pokus. Vylosoval jsem si tenisák. Kámo, ty nedáš ani jeden gól. Počkej, se jdu soustředit. To nepodkopneš, takže to jde po zemi. Jo! Tenisák, ty vole! Kurňa. Jeden tenisákem, ty jo. Hej, jeden jsem ti musel nechat. Jeden jsem ti musel nechat. Ale já jsem trouba, ty, já neskočím, ty kráso. Jsem hodnej brácha. Kolik? Jeden z pěti teda, jo? Jeden z pěti. Měl jsem ale na nic moc los jsem měl. Kámo, fakt z těch tří, co jsem kopal, nejhorší malý fotbalový balon. Malý fotbalový? Ještě jak je ze strany, tak malý fotbalový. Takže ten nechci, jedničku nechci teda. Jednička na nic. Nejlíp se kopal tím rugbyovým míčem, no. Fá, jako ty, to byla strašná rána, ty, jak jsi to kopl. První hod, tvůj. Pět. Nekecej, haha, normální míč. Ah! Oj. Ty vole. Ne! Jsi mi zlomil nohu. Ty, já už byl v protipohybu na druhou stranu. Yes! Remíza! Po... čtyři. To je rugbyové? Tak jsi to kopal nártem? Neřeknu. Já mám do toho chuť kopnout i plackou, tyjo. Ty vole, dobře, ty! Ty vole, proč jsem obránce, proč jsem golman? Kámo, to jsem si říkal taky.
Ty vole, dobře ty. Ty kráso, ne. Vole. Mám druhý pokus. Třetí. No, ale druhý pokus na rugby. Ty vole, zvolám to břevno! Pojď! Hej, kdybych to dal k tyči, ty, jak je to gol. Můžu to zkusit ještě jednou k tyči? Kdybych, ty vole. Šesku. Tenisa. Ty kopeš tímhle, jo? Ne. Bohužel ne. Kopu tímhle. Ale počkej, to byl nejlepší to v mých kopech. Půjde to poze... Když se lehnu takhle, mám 50% šanci, že to chytím. Kámo, podle mě, když napálím bodlo, tak to musí jít nahoru. Tak pojď. Jo! Ty vás zase doprostřed, ale. Hej, protože ty se snažíš, abys to vůbec trefil. A je ti jedno, ty okam. Ty vole. Co říkáš? Že všechny tvoje střely šly doprostřed, až na tu první tím normálním fotbalovým balonem. No ale protože jsem ti říkal, že jo, já se snažím jakoby všechny nějak tak trefit. A jako umístění už je něco navíc, ty jo. Jasně, jo. Mám poslední, kamaráde. Tak pojď. Co máš? Šesku. Ty vole. Já jsem strašně chtěl ten gimbal. Jaký? Tak ho fakt hrozně. Tak pojď. Tady vím, jak na to. Ještě fouká. Můžu? Můžeš. Jo! Kámo, já to věděl, že to zaplave, tyjo. Tak já nevím, chceš si do něj kopnout teda, nebo ne? Tak můžem, no. Jako se rodiš, už jsme ho přitáhli. Jo. Ty vole! Kámo, do toho až hroznou ránu letí to třeba 2 kilometry v hodině. Ty ve, musíš dávat bodílka, kámo. Do tohle nártem. Tady do toho jedině bodílko, tak sleduj bodílko. Bodílka si dávej do tenisáku, do tohohle jedině nártem. Ne, bodílko. Můžeš. Uf. Ve zase doprostřed. No a to je pro dnešek všechno. Já vám strašně moc děkuju za zlínutí. Jsem rád, že jsem konečně vyhrál. Myslím si, že tu poslední nad bráchou jsem prohrál a že to máme nějak vyrovnaný. Nevíš? 3-3, 4? 3-3, 3-4, nevím, vyrovnaný. Pade no, vítězství. Něco takového, takže sám se na to zvědavej. Když tak, pokud jste neviděli nějaký předchozí naše challenge proti sobě, tak když tak mrkněte tady na seznam videí, který jsem speciálně vytvořil. Uvidíte tam všechny videa z bráchu, tak na to mrkněte. A já se na vás budu těšit zase příště. Tak zatím ahoj.